Velmi horko sladké pocity v dnešním zápase má Ivan Šránc. I z výrazu vaší tváře, Ivane, je vidět, že jste vlastně strašně zklamaný po té remíze. Ano, jsme zklamaný. Zároveň bod bereme. Sparta je momentálně v dobré pohodě a my jsme mali tě svoje problémy. Samozřejmě po tom závere, keď jsme vedli možno 2 minuty do konca, ještě 3-2, tak je také zklamanie, ale ideme ďalej prostě. Myslím si, že dneska oba týmy ponúkli pekný futbal a všetko, čo k tomu patrí, a 3-3 asi zaslúžené. Aj keď sme mohli vyhrať, mali sme to naklonené možno na našej strane trošku viac a bohužiaľ, také sú zápasy, ideme ďalej. Znovu jste nastoupil na jiném místě, v jiném rozestavení. Jak dlouho dopředu to potřebujete vy osobně vědět? Mně se zdá, že vám to stačí si třeba 10 minut před zápasem. Tak potřebujeme to vědět, samozřejmě. Samozřejmě bylo to trošku jiné město, ale hovorím, byli jsme v také situaci, že vlastně musel jsem hrát aj na takejto pozici, lebo veľa hráčov nám bohužel vypadlo a doufám, že se tento týden dají dokopy, lebo jsou to výborní hráči a dost nám chýbali dneska. Dlouho vám ta vaše taktika vlastně zjednodušit tu hru dopředu vycházela, pak za stavu vlastně 2-0 pro vás přišla taková hluchá pasáž. Bylo to zapříčiněno tím, že někteří už odešli fyzicky? Nemyslím, že jsme odešli fyzicky, ale prostě urobili jsme tam jednu chybu, z které jsme dostali gól a samozřejmě mali jsme tam takovou hluchou pasáž. Potom trošku jsme přestali hrát a nechali jsme vlastně prebrať Spartu a ona trošku diktovala tempo hry. Potom se to zase vyrovnalo a tam jsme trošku, by som povedal, možno zvolnili alebo trošku zaspali a to byl ten problém a tam jsme možno aj ten zápas ztratili. Před tím vaším gólem 60-metrový sprint, hezká odměna. Ano, tak na to tam som a viděl jsem, že jdeme do dobrého breaku a prostě jsem to nakopol a dúfal jsem, že to tam přijde a Venca to tam dal úplně fantasticky, takže vďaka němu to tam padlo.